Já jsem propadal z češtiny, propadal jsem z němčiny, nikdy mi to nešlo. Já jsem se do té angličtiny zamiloval. A najednou jsem zažíval pocit, jako že mi něco jde, že se můžu něco učit pro sebe, místo radost. Hello, já jsem Broňa, nadšený učitel angličtiny z Brna, který pomáhá lidem zamilovat se do angličtiny. Najednou jsem začal koukat, že na to lidi koukají a první mě to vyděsilo, pak jsem měl radost. Bronislav Sobotka, nadšený učitel angličtiny z Brna, je mým hostem. Já tě moc vítám, ahoj. Moc děkuji za pozvání, je mi ctí. Ty se pořád tak usmíváš? No, snažím se. A jak to člověk se má dostat do takové fáze? Co na to bereš? No, já na to asi nic neberu. Ale já to pak jako vnímám vnitřně, že je hrozně důležitý, aby se lidi na sebe usmívali, protože... Že jo. A je to i moje jako práce. Já to vnímám, že když mě někdo platí nebo jako na Gimplu učím... Že učím, takže se ode mě čeká, nevím, že budu připravený, že budu nachystanou hodinu, že budu mílý a že se budu usmívat. Já to vnímám jako, že to je v popisu mé práce. A zařveš si občas ve třídě? Ne, nikdy. Mně to přijde, že každý, kdo řve, tak to jako prohrál. Ten učitel, který řve, prohrál. To je velmi zásadní věta. Já si myslím, že to by si měli na ministerstvu školství teď všichni zapsat. Nebo on, já občas křičím, ale věci jako 10 seconds to the end of the game. Jo, jasně. Ale že bych řval na studenty, to nedělám. Nebo možná mám tak super studenty, že nemusím. A co říkáš na učitele, kteří to nevydrží a bouchnou jim nervy? Já nevím, myslím, že člověk nemůže nikoho soudit. Já nikdy nevím, v čem ty lidi jako žijou, co prožívají, možná se rozvádí, možná mají jako něco těžkého, ale v ideálním světě by to dělat neměli, si myslím. Ty už máš 157 videí v tuto chvíli na svém YouTube kanálu. Jsem se, doufám, že jsem se správně. Já nevím, a to je jo. 130 tisíc téměř followerů. To je velký úspěch. Jak to začalo? Ale začalo to, já to občas někde říkám, začalo to hrozně náhodou. Já jsem měl do Třebíče na takovou akci regionální velká výměna zkušeností mládeže, jako skauti a pionýři a tak. A měl jsem přednášku o tom, jak se naučit anglicky, když na to nemáš čas a buňky. A jedna moje kamarádka chtěla jet, ale onemocněla a nemohla. Mě napadlo, že bych to nahrál na kameru a poslal jí to, jako, že to bude fajn. Mm-hmm. A nahrál jsem to na ten svůj YouTube kanál. Ale mě nenapadlo, že to bude někdo jiný, já můžem vypadám jak trouba. Ale my jsme předtím tam měli, já myslím, že jsem tam měl třeba z maminčiny oslavy 50 nějaké video, jsem tam nahrál, poslal jsem to rodině, nebo s kamarády jsme hráli bowling a nikdy to nikdo další nenašel, že já jsem měl pocit, že to je něco jako... Že to jako není vidět. Že to je jako cloud můj, jo? Nebo že když někdo nezná přesně ten název, že to nenajde. A najednou jsem začal koukat, že na to lidi koukají. A první mě to vyděsilo, pak jsem měl radost, protože psali třeba, je to super, nebo to mi pomohlo, a já jsem říkal, dobrý. A tak asi nevím, za 3 měsíce, za 2 jsem natočil další video. A zase lidi říkali, že dobrý, a říkám, tak dobrý. Já jsem nadšený do angličtiny, jak jsem začal, ale na začátku ten rozestup byl možná, já se to nepamatuju, třeba 2-3 měsíce. Tohle byla brnkačka, opravdu to znamená, za chvilku to bude. Například na někoho čekáte před domem, vyjde třeba její boyfriend a říká, she won't be long, tedy za chvilku tady bude. Rozhodně to neznamená, ona nebude dlouhá, jak jsem jednou někde viděl. Jaký bys dal tip nám začínajícím nadšeným youtuberkám? Vy to ani nevidíte, ale tady to vypadá mnohem víc profi, než u mě doma. To no, ale to jenom říkáš, proto... Tak mohl vzít zrcadlo a otočit to, ale... Jo. Já myslím, že nejdůležitější... Já to mám jako pro sebe definovaný, já jsem nad tím hodně přemýšlel, že pro mě je nejdůležitější, aby to bylo autentický, aby to bylo jako, že já to fakt chci říct těm lidem. Já jsem zjistil, že některé videa jako lidi chtějí sledovat, ale pokud já je nechci točit, tak to nedává smysl. Mm-hmm. Takže třeba vím, že to jako nefunguje pedagogicky, to je špatně, tak to nechci natáčet, přestože by na to lidi koukali. A za mě nejdůležitější být jako prožívat to, že to fakt chci říct. To a to je na tobě vidět. Jako a to vidím třeba, víš, že koukal na ty rozhovory, že tě to zajímá, že jsi pozvala ty lidi, jak si s nimi mluvíš. Mě to fakt baví, jako já bych to dělala jako kdykoliv, kdekoliv. To prostě, je asi ten klíč. A potom je asi potřeba pravidelně publikovat. Já se snažím každý týden, nedaří se mi to třeba, jak jsem na tom kurzu, tak jsem to nestíhal, ale snažím se dělat jedno video za týden. A já mám právě problém, že já, když to natočím, tak já hrozně rychle chci, aby to všichni viděli, že to musím hned napostovat, že jsem si taky říkala, já budu publikovat vždycky ve středu ve 20.30 nebo v neděli ve 20.30. Ale pak, když já to natočím, tak já si říkám, já už chci, aby to všichni jako viděli. Jo. Aha, takže to jako, že nemám takovou tu, jako, no, že to asi je špatně, no, ale tak zase mám to nadšení. Ale to máš možná jiný v tom, že ty lidi sem pozveš a tak to máš dopředu. Já často to musím jako říct, že to vypadá. Že všichni doporučuju, že si máš natočit třeba 4 videa dopředu a pak je postupně publikovat, ale u mě to je do pytle úterý 8 hodin a měl bych natočit video a teď jako rychle často něco řeším, abych to stihnul. Že pro mě to je dobrý mít ten deadline jako aspoň pro sebe, jako takový bič, abych to natočil. Že já třeba vím, co chci natočit, vím, co chci říct, ale vzít tu kameru, vzít to světlo, připravit si to, naštolovat to už někdy je trošku náročnější. Tak to jsi musel trošku taky investovat, nebo jak to točíš, jakoby máš 2 světla, jo, kameru, profi. Jo, 2 světla stály asi 2000. Kameru jsem si koupil jako nějakou lepší nedávno, ale myslím, že to o tom fakt není. Že jsme se o tom bavili před tím rozhovorem, že to je o tom pocitu mě nebo tebe,
že to není úplně jako blbý technicky, ale jo, koupil jsem si foťák na natáčení, mě stalo asi 30 tisíc, to byla moje jediná velká investice. Co je nejhorší pro ty žáky, když se začnou učit anglicky? Co je nejtěžší? Já nevím, jestli nejtěžší, ale nejdůležitější a potom možná nejtěžší je zamilovat se do toho, naučit se v tom najít to, že to dává nějaký smysl. Já moc nevěřím v to, že se mají lidi něco učit jen proto, že jim to někdo říká. Když někdo přijde a řekne, tady se naučíš anglicky. A oni neví proč, tak to moc nejde, tak to drhne. A jedna z věcí, které možná jsou na angličtině těžké, aspoň pro mě z začátku, je, že se to jinak píše, jinak čte. No jo, to že jo, se člověk naučí číst, je na to hrdý, že čte všechny ty písmenka a najednou mu to někdo jako zase celý zpřehází. Celý zpřehází. A pro tebe bylo co nejtěžší na tom začátku, protože ty jsi začal relativně pozdě, to by bylo 20, když se začal učit. Skvělá informace. Ano. Ale já jsem se trochu učila dneska jako na ten rozhovor, abych si tady před tebou neudělala ostudu. Jo. 20 let ti bylo, to už je relativně pozdě, bych si řekla. Aha. Ale jo. Nebylo. Asi ne, tam pro mě to bylo, bych to nějak nesla do detailu. Pro mě bylo hrozně důležité, že to bylo poprvé v životě, kdy jsem se něco učil sám pro sebe. Z lásky. Z lásky. A ta láska přišla asi i z toho, že mě najednou nikdo neskoušel, nedával mi pětky, neříkal mi, že jsem trouba. Že to bylo učení, které mě samotnému dávalo smysl a dělal jsem ho podle sebe. A to mi přijde, že je to, co dělá nakonec vždycky ten největší rozdíl v tom učení. Ale ty třeba teď známkuješ svoje studenty, neznámkuješ? Jo, docela nerad, ale známkuju, ale... To je povinný. Je to povinně. Já zároveň chápu, že ty rodiče chtějí mít nějaký přehled. Kdyby jenom třeba přišli domů a tam třeba bylo napsáno, vaše dítě se snaží, tak třeba vůbec netuší, jestli se, já nevím, s tímhle dostane na vysokou nebo domluví na dovolení, že ta známka něco jako říká. Já bych radši třeba hodnotil ústně, ale chápu, že to je součást toho systému. Ale pro mě důležitý jim dát tu známku, ale říct jim, takže když je třeba ústně zkouším, tak ti řeknu, co se mi líbilo, co se mi nelíbilo, co bys měla zlepšit ideálně do příště, na čem bychom měli spolu zapracovat, na co jsem třeba hrdej nebo v čem se zlepšila. A pak řeknu, kdyby tohle třeba byla maturita, tak to odpovídá trojce, tak ti teďka dáme, máš jako představu o tom, jaké číslo hodnotit tvoji známku, ale to číslo nejsi ty, nebo to. Ale nepropadl u tebe ještě nikdo. Je to hrozně vtipný. Jednou u mě propadl jeden kluk, Petr, hrozně jsem ho měl rád. A on se byl hrozně líný, on se nemohl donutit učit. Tak jsme se dohodli, že možná, že ho nechám propadnout, že ho to jako nakopne a fakt to pomohlo. Zpětně mi poděkoval. A on udělal reparát nebo musel opakovat? Jo, musel dělat reparát a přes prázdniny se to naučil a pak to bylo dobrý. A je to hrozně vtipný. Že? A skončil potom s trojkama třeba? Nebo jo, myslím, že maturoval za 3. Takže... Jo, tak to je dobrý, tak to je úspěch. Takže jeden jediný žák za tu dobu, co učíš, u tebe propadl. Asi jo, ale myslím, že možná třeba 2-3 lidi neudělali maturitu. Tam jsou totiž přesně dané ty kritéria, a jenom protože je mám rád, jo, tak nemůžu to jako ohýbat. To jsou ty státní maturity a jsou těžký? Já myslím, že nejsou těžký. Nebo spousta aspoň, lidí to neudělá, ale... To hrozně záleží. Podle mě, když někdo přijde na Gimpel nebo na jakoukoliv střední školu, má 4 roky dobré výuky angličtiny, aspoň trošku se tomu věnuje, tak ta maturita je spíš formalita. Já bych řekl, že... Jenže já učím na Gimpel, možná tam zkreslený, ale u mě třeba v prváku by 60% lidí dalo maturitu. Takže mám 4 roky na to jen to trošku jako vylepšit nebo vypilovat a podle mě není těžká. Takže bys to neměnil, jak se spekuluje valo kdysi, jestli má být státní maturita, nemá být státní maturita. Já na to nemám vyhraněný názor. Já bych hrozně rád řekl něco jako takhle to je. Já chápu, že je fér, aby ty maturity byly všude stejný, protože dřív se stávalo. I já jsem měl kolegy, kteří říkali, že učili na soukromé škole a ředitel řekl, všichni musí odmaturovat. A dokonce jeden můj kamarád takhle kvůli tomu musel odejít ze školy, že odmítl to těm lidem, kteří nic neuměli dát. Mm-hmm. A ta státní maturita svým způsobem, že to naskenuješ, pošleš to někam, zaručuje, že je tam nějaká jako minimální laťka. Ale uvědomuji si, že to mají spoustu nevýhod, tak já jsem takový... Takový, jako že to propouváš. Já vlastně nevím, co si o tom myslím. Ale osobně mi to nějak extra nevadí. Ty moji studenti to zvládají, jsme schopni se na to připravit. A oni zažívají takový ten pocit. Já to vnímám, že to je nějaká jako fáze, že člověk pochopí, že se přesunul z jedné životní role do druhé. Já jsem tady vyskládala, Broňo, pár učebnic. A už jsem ještě zaprášený, jo, protože vidím, že už jsem se z nich dlouho neučila. Na tuhle knížku já nedám dopustit. To je starý peprník, ještě z mýho gymnázia. Já jsem studovala na gymnáziu hodně dávno. To už asi podle toho by se nikdo neučil, co? Podle peprníka. Hele, peprník je jako legenda, já si ho hrozně vážím. A jednou jsem v jednom videu, nebo někde jsem jako řekl, že ta knížka je hrozná a strašně mi lidi za to sprdli. Takže jo, ty doby se na to dávám pozor. Já chci říct, že ta metodologie není modernější. Co je teď vlastně takový trend, jak učit angličtinu? Ale to je hrozně zajímavé. Já byl teďka v létě na 6 týdnů na takém kurzu pro učitele v Anglii, v Londýně. A tam jsem viděl, že se dá učit úplně jinak. Hrozně mě to jako oslovilo. A ty lidi, co mě učili, jak učit, tak mi říkali, že trvá průměrně 20 let, než to, co se jako vědecky jednoznačně ověří, že funguje, se dostane do praxe, že se podle toho učí. Takže všechno, co se děje ve školách, je vlastně minimálně 20 let pozadu, někdy víc. Jinými slovy, to, tak jak se učí angličtina teď tady, tak to není úplně ten největší trend. No, on je to asi trend, ale není to ten nejlepší způsob, podle mě, jak učit. Já ti dám konkrétní příklad. Dobře. Můžu? Mně to třeba nikdy nedošlo, dokud jsem nad tím nepřemýšlel letos v létě, že jak se učí u nás poslech.
ty máš nějaký poslech v nějaký knížce a tam je třeba nějaký rozhovor a ty máš napsat, jestli je pravda A, B, C, nebo kam jede, co řekl. Ano, to a ty to buď slyšíš, dobře. Nebo neslyšíš. No. Takže ale vlastně já tě neučím poslech, já tě testuju, kolik toho slyšíš. Uh-huh. Ale vůbec a soustředění až... spíš testuješ, než můj... Soustředění, ale až budeš poslouchat příště, tak ty vůbec nevíš, jak to udělat líp. Když to někdo neslyší, já slyší jenom... Tak ty mu řekneš, no tak sorry, tady bylo Ačko, tady bylo Bčko, tady bylo Cčko příště. Uh-huh. A vůbec ale neučíme lidi, jak to udělat příště líp. A to je třeba jedna z věcí, že se to dá dělat jinak, že se učíš poslouchat ty hlásky, jak se to spojuje, počítáš si, kolik tam je slov, naučíš se, že v angličtině se spojují slova jinak dohromady, oni to neoddělujou. Že vlastně třeba moderní trendy v tom, jak učit poslech, už třeba 20-30 let existují metodologie na to, ale přesto to pořád jako ještě neděláme, takže jsme někdy trošku pozadu. Včetně mě. Ty tvrdíš, že se anglicky dokáže naučit úplně každý? Každý, kdo se zvládne naučit česky, tak. Že každý, kdo se zvládne naučit česky, to je pravda, ať ti nepocítám. Jo, nevím, že někdo by byl třeba, můžu být lidi a nepostižený, mají nějakou mozku. Ne, to je poruchy, samozřejmě úplně jiná situace. A ty vždycky říkáš, že ty jsi toho dobrým příkladem, že to jde. Ale ty máš i talent, ne? Protože mě říkal můj kamarád Angličan, který poslouchal tvoje videa, že máš opravdu výbornou výslovnost. Jo. Takže to, ten talent tam musí být. Já nesouhlasím. Máš milého kamaráda. Já mu to věřím, Maxovi. A já na to nemám talent. A i mi to jako oficiálně říkali, že jo, ve škole já jsem propadal z češtiny, propadal jsem z němčiny, nikdy mi to nešlo. Fakt na to nemám talent. Takže píle a jo, potom, jak jsi byl v tom Irsku ten rok. Fakt si myslím, že to je, jestli to je o něčem, tak je to o... Já si myslím, že základ je mít jako motivaci. Protože... Jako, jak si chceš vytvořit píly? Jakože řekneš, hej, budu se to učit, protože se to chci učit. To vydrží třeba měsíc. A tvoje motivace byla jaká? Že ty jsi dělal v továrně, kde se vyráběly ponožky? A stroje na ponožky. To stroje. Mi tohle někdo hrozně vyčetl z mých bývalých spolupracovníků. Že jsem to špatně řekl, jste dělali stroje na ponožky. Jo, já jsem to právě našla v nějakém rozhovoru, taky, že to byla továrna na ponožky. Jiná, tak to se omlouvám. Ano. A motivace pro tebe byla, že jsi chtěl z té továrny pryč? Že jsi já chtěl... myslím, že u mě to bylo možná trošku na začátku jiný, že pro mě to byla ta láska. Jakože, jo, že jsem to měl jednodušší v tom, že já jsem se do té angličtiny zamiloval. A najednou jsem zažíval pocit, jakože, že mi něco jde, že se můžu něco učit pro sebe. Mít z toho radost. Já jsem moc jako úspěchu ve škole nezažil. A najednou jsem zažíval, jako hej, já něco umím, rozumím. A je to hrozně jako motivující. Ale potom jsem měl pocit... já jsem tehdy, a už řeknu to úplně upřímně, jsem se chtěl naučit anglicky, ale zároveň si chtěl vydělat nějaký peníze. Jsem ani jako nepřemýšlel, že bych někdy učil angličtinu nebo tak. A tehdy v Irsku mělo jako boom ekonomický a potřeboval člověk aspoň trošku mluvit, aby ho tam vzali. Že to byla jako pro mě brána k nějaké jako svobodě, že by člověk si mohl třeba vydělat na bydlení nebo tak. Jsi vyprávěl, že jsi v tom Irsku na začátku nerozuměl. Ne, nerozuměl jsem. A na konci jsem byl jako na sebe tak hrdý. Že jako by... Jel jsem v autobuse na letiště, do dneška se na to vzpomínám. A před mnou seděly dvě babičky, celou cestu si povídly, třeba dvě hodiny. Jo. A já jsem nerozuměl ani slovo. Já do dneška nevím, jestli mluvili anglicky, anebo mluvili nějakým jiným jazykem. A já jsem hezky mi to jako zase vrátilo do toho, že se mám hodně co učit. Ale němčina ti nešla. No to mi nešlo vůbec. Ale ty jsi do ní nezamiloval, samozřejmě, že to bylo tím. A je... bylo to hrozně spojené, jako že to je škola, to musíš. Se mnou nikdo nemluvil. Třeba ve škole, proč to mám jako. Oni třeba řekli, nauč se to, se ti bude hodit. Ale nikdo se neptal, jako, co já bych chtěl, nebo jak bych chtěl. A hrozně to bylo, anglicky se tomu říká teacher center, že to bylo celý kolem toho učitel, on stojí před tou tabulí a dává ty vědomosti těm dětem. My jsme byli jako ty hloupé nádoby a měli jsme poslouchat, opakovat a odejít naplněný. A já nevěřím, aha, že takhle... Takhle to asi úplně nefunguje. To nefunguje tak. A je němčina těžší než angličtina? Já myslím, že se to takhle vůbec nedá říct. Že pro někoho je jednodušší angličtina, pro někoho němčina. Často se to argumentuje tím, že jak rychle se naučí děti mluvit tím jazykem. Aha. A ukazuje se, že to je všude na světě v podstatě stejný. Jo, že když se narodíš v Číně, tak budeš, já nevím, prostě v pěti letech plynule mluvit čínsky, v Německu německy. A potom ta druhá obtížnost se posuzuje podle toho, jak rozdílný to je od tvýho jazyka. Americká armáda má na takové tabulky, že když se nějaký americký voják bude chtít naučit třeba vlastně německy, tak mu to pravděpodobně bude trvat kratší dobu než třeba japonsky, protože ty jazyky jsou dál od sebe. Ale já za sebe vnímám, že od češtiny je to zhruba stejně daleko do němčiny jako do angličtiny. Přijde mi, že angličtina je pro spoustu lidí, ježí jinak to řeknu. Spousta lidí si myslí, že angličtina je jednodušší na mluvení. Jo. A já jsem našla takovou frázi, kterou řekl G.B. Shaw. A bylo to English is the easiest language to speak badly. Jo. A to je asi pravda. A to je asi pravda, že spousta lidí si myslí, jo, protože ono to je takový jako jednoduchý si tam vystačit s pár slovíčky, když to ta němčina je taková přesná, že když člověk ty slovíčka nezná, tak si tam nepomůže. To je můj názor. Já jako člověka, který se učil oba dva jazyky. Já si myslím, že... Jo, že máš pravdu. Já myslím, že angličtina je hrozně dobrá v tom, že se lehce začne, že ty lidi najednou vidí, že dokážou říct takové základní věci, jako jak se máš, kde bydlíš,
co bys chtěl, že se hrozně rychle začne. Ale pak se dostaneš nějakou úroveň, pro ně se tomu říká plateau efekt, jako taky jako rovinatý efekt, že najednou máš pocit, že se nezlepšuje, že to jako nejde, protože najednou se musíš učit idiomy a slovní spojení a tak. A vnímám, že u němčiny je těžší ten začátek. Já jsem hrozně jako bojoval s těma pádama. A jo, máš těžký, tři a teď, no. Jakože pro mě to bylo, jakože čtyři, prosím. Ne, jako to je vidět úplně, znalost na němčiny, ne, ale to je na tom bych chtěl jedno, říct, to. Že to je, že asi všeobecně angličtinou je jednodušší začít mluvit, tím souhlasím, a taky to má člověk všude kolem sebe, ono dneska vlastně nejde to trošku. Nejde to už, bez angličtiny to nejde. Máš písničky, filmy, většina internetu, že hry počítačový třeba pro mladí jako lidi, že jim to nějak podvědomě nasávají, když se to neučí vědomě. A je možná jednodušší to pak za sebe jako produkovat. Já mám pocit, že jsme jako houby, co se týká jazyku, že prvně to naseš, abys to pak mohla nějak jako ždímat. Jak se učitel z angličtiny z Brna, nadšený učitel angličtiny z Brna, nadšeně dostane učit na Oxfordu? Jo, ale já vždycky u toho říkám, já jsem to totiž, že to je jako skvělý marketing, ale já tam vždycky zdůrazním, já tam učím na letních kurzech, jo, že no aby dobře, to nevypadalo, že jsem na univerzitě, pozor, je to jenom ta budova. Dobře, já to chápu, ale i tak je to úspěch. Jo, jo, to tam jako každý úspěch. Tam, já tam třeba neučím, jo, angličtinu. Ale nikdy si je ještě nepožádala, třeba by tě vzala. Dobře, vím. Ale jak ses tam dostal? Jo, já jsem dělal taky kurz pro učitele, jmenuje se to CELTA, což všem učitelům angličtiny vřele doporučuje, je to měsíc. Fakt strašně intenzivní, že každý den učíš a každý den se na tebe někdo dívá, jak učíš, dá ti zpětnou vazbu, řekne ti třeba zítra, abych si hrozně přál, Broňo, abys tím studenty hnedka neopravoval, poslouchal, co skutečně říkají, protože jinak s tou přestanu mluvit. Máš úkol na další den, že vlastně 4 týdny dostáváš fakt jako intenzivní zpětnou vazbu, 4 týdny učíš a to mi hrozně pomohlo se zlepšit v učení. A to jsem dělal v Oxfordu, protože ta škola, já jsem chtěl být fakt na dobré škole, tam byla jedna z těch nejlepších. A mně se v tom Oxfordu tak líbilo, že jsem si dal jako pro sebe sen, že příští rok já bych chtěl učit v Oxfordu. Tak jsem si našel všechny školy, které tam jako dělali nějaký ty letní kurzy, kde já mám prázdniny. A napsal jsem jim, jakože jestli by mě nechtěli, někdy měli dokonce i jako požádejte o práci. A tam jsem s nimi udělal nějaký jako pohovor, vyplnil jsem žádost. A vyšlo to. Vyšlo to. Wow, to je skvělý. Ty jsi teď v Praze, což já jsem ráda, protože... Trošku kolem... se tady bojíme, tady hodně lidí. Ale prosím tě, Brno je nádherný. Já jsem byla nedávno v Brně, krásný město. Já opravdu... říkám mým kamarádům ze zahraničí, běžte se podívat do Prahy a bydle do Brna. Jo, je fakt Brno opravdu nádherný. Ale tím, že jsi teď v Praze, tak mají se studenti tvojí bát, že si tady jako hledáš práci, nebo že máš nějaký zaječí úmysly, nebo... Ne, rozhodně ne. Neumím si to zatím představit. Pro mě je Praha hrozně veliká. A já jsem plně spokojený. A umíš si představit, že bys dělal někdy něco jiného, než učil angličtinu? Jo, umím si to představit, ale asi by to bylo něco spojeného s angličtinou. Já myslím, že to je špatná vlastnost. Já miluji očkrtávání. Jo? Mm-hmm. Takže já třeba za sebe vnímám, já nevím, teď jsem učil třeba 5 let v letě v Oxfordu, mám z toho radost, ale asi jsem s tím jako už přestal, mám pocit, jako že jsem to zvládl a že potřebuji nějakou novou výzvu. Takže já to pořád tak jako posouvám dál, že mě hrozně baví mít něco nového. Takže třeba proto mám ty online kurzy, to mě baví. Teď bych chtěl začít natáčet podcast o angličtině. Super. Protože já sám rád moc poslouchám v autě, takže bych to chtěl zkusit tvořit, že mě baví dělat různé věci s angličtinou. Nemusí to mít nutně jako, že stojím před katedrou jenom. Nebo tak. Bronislav Sobotka, nadšený učitel angličtiny z Brna, byl mým hostem. Já za to moc děkuju. Ahoj. Já moc děkuji za pozvání. Vám děkuji, že jste se dívali. Nezapomeňte dát odběr tomuto kanálu a brzo se zase na vás těším. Naschledanou. Bye bye.